Já jsem tu dnes v jednom videu odpovídala na dotaz Šárky a mluvila jsem o tom, jak podpořit víc lásky k sobě, víc lásky ke svému tělu, jak se zbavit studu, jak navázat autentický kontakt s někým druhým. A hodně jsem v té souvislosti mluvila o vědomé práci s tělem a s dotekem, o masáži kortač a o výcviku v tomto systému, protože kortač je mnohem víc než masáž. Je to přístup k našemu tělu a přístup k našemu bytí. A chtěla bych k tomu ještě dodat a říct něco k té perspektivě, co vlastně toto může přinést párům. Protože Šárka psala o tom, že je sama, že nemá žádný vztah, že vůbec jako zápasí s tím, jak navázat kontakt, takže v tomto duchu bylo moje předchozí video. No a teď bych chtěla něco málo říct k tomu, co vám tahle masáž a výcvik kortač může přinést, když už partnera máte. A jak vůbec ten výcvik probíhá, když na něj přijedete s partnerem, co vám to může vnést do vašeho života. Takže k tomu výcviku kortač je to výcvik, kde hodně intenzivně pracujeme s dotekem a s tělem. A je to nejenom práce s masáží, protože ten hlavní záměr je, aby vy jste se naučili vnímat svoje tělo, cítit svoje tělo, abyste se naučili znát a respektovat svoje hranice, komunikovat svoje potřeby, komunikovat verbálně i neverbálně skrze řeč těla, co chcete a současně i co nechcete, což jsou pochopitelně naprosto zásadní životní dovednosti, ve kterých většina z nás nebyla úplně dobře vzdělána, protože už skrz výchovu dětí, tak jak to v mnoha rodinách bylo, že třeba vaše hranice, když jste byli malé děti, úplně nemusely být respektovány, v tom smyslu, že vám třeba říkali, abyste dělali něco, co nechcete, a že abyste neměli pocity, které jste měli, nervy, nemáš důvod a podobně. A to všechno jsou momenty, kdy my určitým způsobem pokřivujeme pohled na sebe sama. Samozřejmě, když jsme malé děti, tak nám to přijde úplně normální. Nespochybňujeme to, ale vytváříme si určitý pokřivený obraz sebe sama. A to, jak jsme se naučili necítit svoje potřeby, nekomunikovat svoje potřeby, nehlásit se, jako nestát sami za sebou v dětství, v dospívání, v průběhu života, tak samozřejmě to vytváří takový výrazný otisk i do našeho dospělého života, i do našeho partnerského života. Protože všechno, co jsme se naučili v dětství a v mládí, si pochopitelně neseme do partnerských vztahů. Pokud jsme se k tomu nenaučili něco dalšího, co nám ty zkušenosti mohlo takovým jako pozitivním způsobem přepsat. A ta dobrá zpráva je, že nezávisle na tom, co jsme načerpali v průběhu našeho života, a teď myslím, co jsme načerpali, co nás svazuje a podobně, tak my můžeme načerpat další zkušenosti, které jako nechají vyblednout ty předchozí zkušenosti. A já bych tady chtěla zvědomit, že to, co jsme načerpali v průběhu našeho života, samozřejmě vytváří ohromnou součást té dynamiky, kterou zažíváme v našich vztazích, v partnerských vztazích. Takže máme podvědomě tendenci partnera obviňovat ze všeho, co se nám v našem životě nedaří, což se nám v našem intimním životě nedaří. A chtě nechtě si říkáme, třeba když ten náš sexuální život není takový, jak bychom si přáli, takže za to třeba může on nebo ona. A nebo naopak neadekvátním způsobem obviňujeme sebe sama, a ne proto, aby jsme s tím něco udělali, ale jenom proto, aby jsme se cítili ještě hůř. A vlastně tohle všechno my můžeme rozpustit v té vědomé práci s tělem, kdy zaprvé se učíme, že ve výsledku jsme to my sami, kdo jsme zodpovědní za naše vlastní prožívání, protože je to naše tělo, které prožívá. A my někdy ve vztazích se dostáváme do takové pasti, že si říkáme například, no já se nemůžu tak otevřít, protože můj partner je moc hr, moc něco, moc tamto, ale dám já si tu práci, abych poznala svoje tělo, abych se naučila
co moje tělo potřebuje, co má rádo a abych to navíc ještě komunikovala. A komunikovala ne tím způsobem, že řeknu, blbě to děláš, potřebuju něco jiného, ale komunikovala jak ve smyslu jasného pojmenování, a to může být je velmi jednoduché, jako to je moc hezký dotek a mohl bys ho prosím ještě zpomalit. Ale i neverbální komunikace, to je řeč našeho těla, tak aby byla autentická a čitelná. Jo. A někdy my komunikujeme špatně tím naším tělem, že zvenku to může vypadat, že se nám něco líbí a ono se nám to nelíbí. A zase naopak se tváříme jako, že nic a ono se nám to líbí. A pochopitelně z toho vzniká celá řada nedorozumění. A to všechno vám ten výcvik pomáhá vychytat a mnohem, mnohem víc. Takže první věc je, že se učíme prohlubovat prožitek ve svém vlastním těle, tak, aby byl hlubší, intenzivnější, uspokojivější. Díky tomu se cítíme být mnohem víc ve své síle a mnohem lépe dokážeme komunikovat verbálně i neverbálně, co si přejeme a nepřejeme od druhých. A navíc zjišťujeme, že díky tomu, jak jsme změnili prožitek ve svém vlastním těle, tak i ten svět kolem na nás okamžitě reaguje novým způsobem. A my si říkáme, tyjo, když se ani tak moc nestalo, ale najednou on je mnohem pozornější, čím to může být, jo? A je to v uvozovkách jenom nějakou změnou ve mně. A další část je, že se učím nejenom o svém těle, ale i o těle toho druhého, což na kurzu je uspořádáno tak, že když tam přijíždí jednotlivci, tak my je zpravidla podporujeme, aby cvičili s více různými lidmi, aby se nevytvářely žádné hlubší vazby s někým z účastníků, protože skrze ten opakovaný prožitek můžete i posilovat pouto s druhým člověkem, což z našeho pohledu není úplně žádoucí, pokud jste tam přišli pro svůj vlastní prožitek a ne podporovat nějaký vztah. A naopak, pokud jste na kurz přišli ve vztahu, tak pokud nemáte nějaký jiný záměr, jiný kontext, tak naopak vás podporujeme, abyste cvičili se svým partnerem. Abyste se naučili, jak prohloubit prožitek v rámci vašeho partnerství a jak ho dostat do co největší hloubky. Což může znamenat, že tu a tam budete procházet i skrze nějaké výzvy. Protože to, co nefunguje doma, nebude fungovat ani na kurzu. S tím, že tam máte příležitost s tím vědomě pracovat za naší podpory. Takže ty vzorce prožitků, emocí, komunikační dynamika, které máte ve svém životě, tak oni se velmi pravděpodobně na kurzu zpřítomní taky, možná ještě silnějším způsobem, což je dobře, protože vy máte příležitost tuhle dynamiku změnit, transformovat. Jste v prostoru, kde máte jiný přístup, jiné vědomí a navíc naší podporu, tak abyste to, co vás i doma trápí, dokázali otočit nějakým jiným způsobem. A to je specifikum vztahů, vztahové dynamiky, ale současně i individuálně se nám můžou určité věci zobrazovat, zpřítomňovat, které velmi důvěrně známe ze svého života a zase skrze tu vědomou práci s tělem my to můžeme přetočit, přenastavit, něco změnit v našem přístupu. Samozřejmě, když jste v páru, tak máte příležitost určitým způsobem jako vyléčit momenty ve vašem životě, vztahu, intimním životě, které byste nejraději vyškrtli ze svého života, ovšem oni tam jsou, a vy potřebujete projít skrz a vytvořit si nějakou novou realitu. Jak už jsem říkala, pokud jste přijeli s partnerem na ten výcvik Kortač, tak až na výjimky, kdybyste měli nějaký speciální důvod, vy sami, váš požadavek to byl, tak cvičíte se svým vlastním partnerem a vybíráte si, jestli chcete cvičit v rámci skupiny, anebo jestli chcete intimní cvičení, intimní masáže dělat v soukromí vašeho pokoje. Tohle privilegium mají pouze páry, u jednotlivců to neplatí, protože my se snažíme, aby nikdo neodcházel s nějakým v uvozovkách cizím člověkem na pokoj cvičit masáž. Ovšem v rámci partnerských vztahů, pokud vy byste chtěli, tak můžete
ty intimní části programu cvičit i v soukromí, to znamená na vašem pokoji, pokud si to tak budete přát. A co je velmi přínosné, jak už jsem říkala, že zjišťujete nejenom o svém vlastním těle, ale i o těle toho druhého, což může být velmi, velmi objevné. A v zásadě my v rámci výcviku Kortač procházíme mnoho oblastí našeho života a věnujeme se jak tomu, co potřebujeme uvolnit a nechat jít, já tomu říkám léčení nebo uzdravování, tak vytváření toho, co ve svém životě chceme mít. A to je o vytváření více energie, více radosti, více životní síly. A to je něco, co nám ta vědomá práce s tělem umožňuje. A pak je vždycky ještě ta další stupínek, ta další otázka. Aha, tak když už mám tolik energie, co já teďka s tou energií budu dělat? A tam přichází téma, jak tu energii zaměříme. To znamená, jaké kvality chci podpořit v sobě, jaké kvality chci podpořit ve svém životě, jaké kvality chci podpořit v našem partnerství a co chci v životě manifestovat. To je taková moje hodně oblíbená část, tvořivá, protože já ráda tvořím a ráda i tohle vědění předávám, protože v naší společnosti není úplně zvykem ukazovat i tento aspekt sexuality, že to je tvořivá síla. A že ve chvíli, kdy je naše tvořivá síla, životní energie zastavená, tak toho pravděpodobně moc tvořit nemůžeme. Ovšem, když se rozproudí a dosáhne větší intenzity, tak my máme i v našem životě více možností. A ve výsledku je to tahle vědomá práce s tělem, která vás vede k tomu, že cítíte víc osobní síly, že cítíte větší možnosti ve svém životě a méně hranic, ve smyslu jakoby méně těch omezujících hranic. A tady nemám na mysli žádné jako hranice sexuální, protože ty hranice jsou důležité. Hranice jsou proto, aby držely naší energii, která skrz ty hranice může téct. Ale hranice ve smyslu omezení, jakože na to nemám, to nedokážu, tohle se mě netýká a podobně. A i tenhle způsob přemýšlení se vám může hodně, hodně přeměnit. Já doufám, že pro vás i tohle video bylo užitečné, ať už zvažujete účast na výcviku Kortač nebo návštěvu masážního prostoru Arkája, nebo jste si to jenom tak chtěli poslechnout a dozvědět se víc. A pokud jste absolventy výcviku Kortač nebo masáží Kortač, tak budu moc ráda, když navíc budete sdílet své zkušenosti, ať už jste ten výcvik či masáž procházeli sami a nebo s vaším partnerem, tak budu moc ráda i za vaše komentáře. A těším se na viděnou. Mějte se moc krásně.